Počkej, nenechávej mě tady, ty vole. Honzou jsme se domluvili, že si zajedem na výlet do Varu. Jsme tam pobavili jenom jako malý, sám kouknem a po cestě se ještě zastavíme se tam trefíme do penzionu Nimrod. Honza akorát dorazil. Cesta tam je asi na 2 hodiny. Vyrážíme docela brzo, snad dojedeme za světla. Aktuálně jedem kousíček k Mariánským lázním. Tam je někde uprostřed lesů penzion Nimrod, což je stará nějaká, jako, jestli jsem to pochopil správně, taková komunistická stavba, kam lidi dřív strašně rádi jako jezdili relaxovat. A pak to z nějakého záhadného důvodu se na to vysrali všichni a už tam stojí prostě jenom jako chátrá tam takový baráček, který se prostě nemůže zbourat, protože to je nějaký asi jako chráněný nebo něco takového. Jediný, čeho se teda trošku děsím, je, že tam dorazíme v 5:30, no, což jako možná bude docela za tmy. Už se blížíme k prvnímu cíli. Venku už je tma jako kráva. Jsem se tady musel rozsvítit Honzový BMW softboxy. Je to uprostřed lesů, prostě starý, rozbouraný penzion, ty vole. Bojíš se? Hell yeah! Hell yeah! Kamaráde, je to tady. Tak jsme konečně dorazili. Penzion Nimrod. Já jsem z toho trošku nervózní, Honza prej není vůbec. Budeme se tady porozhlídnout. Kouknout se dovnitř, máme s sebou nějaký světlo. Snad bude něco vevnitř vidět. Vůbec nevím, jak to vevnitř vypadá. Asi by to mělo být snad v klidu, určitě nepolezem někam jako bychom se někde propadli nebo něco takového, na to prdíme. To bude dobrý, no. Fakt? Tam tím směrem, kámo, něco bouchlo. Pičo, jsme blázni, ty vole. Jsme blázni. Jako bojím spíš, že to spadne. Tam teď padají už i cihle, to není úplně bezpečný místo. Jdeš? Cože? Jdeš? Ne, tam nejde. Tam je moc spadaných cizí. Propadlý ten strop, ty. Není propadlý strop? To je propadlý strop, tady byl strop. Do sklepa. Tam nějaké. Kámo, na to seru, ty. Vidíš to? Jak se propadlo pod tou stěnou? Kámo, tak jak už. Počkej. A tam mi to přeskočit? Tak to přeskoč, ty vole, když to po tebou propadne.
Tak prostě vidíš to tamhle? Takhle. No vidím, no. Propadlý prostě. Co fakt tělo, to se... No, tady to je, ty vole, celý. Cože? No, že tady to je celý spadlý. No jako upřímně, tak bych jsem se chtěl podívat jako ve dne. Tak jako bylo by to lepší, no. Pentagram, no. Tady je dřevěná podlaha. Taky se. Co? Nic, tady. Jo, to je tady, vole. Jdeme, tak dlouho vypuštím. 20, 30. Tady tohle, ale to nebylo. Ale fakt to tam nehecnem? Ano, já na to seru, se koukni. Vidíš tohle z toho? Víš, jak je propadlej třeba tadyhle ta střecha? Když to tam chybí asi kusy. Jak je vidět jako z těch záběrů, tak je to docela tam jako propadlý, rozpadlý. A já jsem se furt Honzu snažil jako překecávat, že bychom to šli projít, když už jsme sem prostě 2 hodiny jeli, že mi to přijde škoda. A v tu chvíli, co jsme se tady rozhodovali, jestli jako máme jít nahoru nebo ne, tak tohle světlo, který bylo jako plně nabitý, tak já to nemůžu, ale ty to můžeš ukázat, jako, když to jako zapneš, vypneš. To světlo, který bylo vlastně na nabíječce a nám na chatě vydrželo svítit, já nevím, 2 hodiny nebo jak dlouho, tak se nám tady po 10 minutách vybilo. A jako nebudu dělat hrdinu, úplně jsme nasprintovali do auta oba dva, protože jako ve chvíli, kdy říkám hele, tak se tam půjdeme podívat, tak to světlo zaslo prostě najednou. A tím pádem je to teda jako úplně odpálený, protože samozřejmě chodit tady a svítit si tady mobilem je asi trošku na hovno, protože tam je to fakt jako šílený. Jsou tam propadlý stropy, podlahy a je to fakt jako v dezolátním stavu. No a tady ať už z jakýhokoliv důvodu se to světlo vybilo a vyplo a přestalo fungovat a já o tom vůbec nehodlám spekulovat, protože jako je mi to docela nepříjemný, tak nejdem dál a jedem se podívat do Varů, kde už by to jako mělo být asi docela v pohodě. Projdem si to tam, dám si tam nějaký jídlo a ty vole přijdem na jiný myšlenky, protože tohle je fakt shit, ty vole. Penzilní mrod. Už jsme kusíček od Varů, asi 20 kilometrů, po 15. Potkali jsme tady úplně jako hustou věc, tady je nějaký lom Vítkov, já nevím, jestli to bude vidět, zkusím kouknout. Jako nesmí se tam, ale... Fakt je to gigantický. Už na nás řvou, ty vole. Dám radši do prdele. Teď jako random z pizzerie Palermo, což je na TripAdvisoru nejlíp hodnocená pizzerka, nebo nejlíp hodnocená restaurace ve Varech.
To, že jsem tam vysel 3 kila za pizzu, úplně nic moc. Planenského pavilonu, který projektovali vídeňští architekti Fellner a Helmer. Sadová kolonáda má nyní tvar obdélníku, na obou koncích se šestibokými pavilonky ukončenými kotlemi s lucernou. Mám takhle po nábřeží, přijdem most, pak půjdu zpátky. Ty pičo, to je horký. Tohle to fakt není vůbec dobrý. Uj. Ale má to jednu skvělou výhodu, má to jednu super výhodu, můžete si v tom ohřát ruce, protože tady je zima jako kráva. Chutná to. Tady o kousíček dál má sochu Miloš Zeman. Miloši, nazdar. Tyhle, tady je nějak hodně světla. Co to je? Našli jsme ho. Kámo, k čemu to je? Fuj. To je strašně hnusný, tohle to snad nikdo nemůže pít dobrovolně, ne? V té správný náladě, ty vole, jo tady pěkně, ty vole, tu oplatku, ty vole, to. Tu už si dal, tu mám rád, ty vole. Bych si taky, hele, další pramen. Kámo, tady my jsme asi v nějaký úplně pramenný stezce. Tyba, to už se bojím 65, to je zatím nejvíc, co bylo. Pičo, ať se z toho koupí. Já nemám kalíšek, já jedu na pankáče, ty vole. Kde se vedou ty kalíšky? Ježiš, si musíš koupit někde no, tak to na začátku téhle tour. Aha, tak to ať si strčí do prdele kalíšky, ty vole. Nevím, už se na to asi začínám zvykat. Stejně se to nedá pít. Vřídlo. Kámo, netočil se tady to? Netočil se tady vrchní prchní? Tak zarůstám vousem. Tady jsem. Já jsem blbě selfie, když to někdo točí, co? Já nevím. Už tady vyšel na záchod. Hele, kámo, bumerang. Kecáš. Ty pičo. Co to dělalo za zvuk? Kámo, on právě má píšťalky, že jo, na sobě na konci. Kde je? Právě jsme objevili nejzábavnější věc v celých Varech. Bumerang, ty vole. Kámo, se bojím. Já jsem se úplně bál, že mě to trefí. Tak jo, tak beru zpět, Vary nejsou tak hrozný. Já vůbec ne... Kámo, já nevidím, kde. Se moc omlouváme Varům, no. My jsme to jako nechtěli dotknout. To fakt mrzí, čekaj. Neházej ho, ty vole, tam jsou lidi, ty vole, to je slyšel.